Mně už je milou povinností přivítat sem ke mně do ringu první borce, kteří uvedou celý dnešní gala večer svým bojovým uměním. A já poprosím o velký potlesk. Budou to těžké váhy, budou to lokomotivy, které se srazí tady mezi 16 provazy. A já pozvu do červeného rohu za Kodyk a Jim Mariánské Lázně Martin Kodítek! Za Mariánsko-Lázeňský Kodiak Jim Martin Kodítek! Jeho soupeřem v rohu modrém bude za karlovarský Alfa Jim Ondřej Lidhart! Za karlovarský Alfa Jim Ondřej Lidhart! Tento první zápas, kterým otvíráme dnešní gala, je vypsán na 3 kola po 90 vteřinách dle pravidel K1. Ondřej Lidhart a Martin Kodítek! Ruce
Pojď závěr, Ondro. Závěr. Myslím si, že jsme si ani nemohli přát lepší zahájení dnešního večera. Prosím ještě jednou potlesk pro 8letého Martina Kodítka v červeném rohu a 9letého Ondřeje Linharta. Sponzory tohoto zápasu jsou Autodoprava, pan Prančl, Reality APS, Mariánský lázní, Mobile Home a Střechy Svoboda. Prosím ještě jednou potlesk pro Martina Kodítka a Ondřeje Linharta. No já myslím, že zápas se nám kvalitně stupňuje. V červeném rohu 8letý Martin Kodítek má za sebou 6 zápasů. Proti němu frajer Ondřej Linhart, 9letý frajer, má za sebou 3 zápasy. Prosím, podpoříme borce do 3. kola prvního zápasu. Pojď, forma ruce dole, pojď. Boxuju na tu hlavu, pojď. Závěr, jo, závěr, jdeme. Boxuj, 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 bo
Já poprosím zástupce společnosti Marienbad Waters z Mariánských Lázní, aby mi pomohli vyhlásit vítěze a předali ceny. A ještě jednou prosím obrovský potlesk pro oba borce. Já myslím, že si to rozdali celkem z hurta. Martin Konítek a Ondra Linhart. Než vyhlásíme, poprosím ještě jednou potlesk pro oba borce. Já myslím, že oba si to zaslouží. Nádherně nám uvedli letošní gala večer Noc boje. A dámy a pánové, tento zápas skončil na body 3-0 pro borce z Modrého rohu Ondřej Linhart. Ondřej Linhart Alpha Gym Karlovy Vary je vítězem prvního zápasu dnešního večera. Sláva vítězům, čest poraženým, ale tihle dva frajeři mají obrovský respekt za to, co předvedli. Rozdali si to opravdu z prutka. Kluci, děkujem, jste frajeři. To jsme měli zápas juniorů do 10 let.